1.19 je za dveřmi a mám pro vás novinky, které vás budou celkem šokovat. Ale první si zahrajeme hru Chcete být Minecraftákem, který z těchto věcí bude přidán do Minecraftu v 1.19 Wild Update. Za A světlušky, za B nový břízový les, za C balík, tady tento, za D krásná atmosféra. No přece všechny ne. Jestli jste si to mysleli, mám pro vás špatné zprávy. Mojang oficiálně řekl, že nový mob světlušky, které měly jíst žáby, tak přidány nebudou, protože jsou prý pro žáby jedovaté. Nový břízový les byl prý jenom malba od fanouška, proč nám to neřekli dřív? A balík, ten možná někdy ještě přijde, ale z 1.19 ne. No a kdy teda ta 1.19 vyjde a s čím? Z 1.19 přijde nový biom mangrove, mobové jako žába, alaj, varden a jeho město. A vzhledem, že tady toto všechno už je na 99% hotové, tak